Narcisti nesnášejí kritiku. Pokud máte ve svém okolí člověka, který má narcistický styl chování, tak víte, že ten člověk, že je těžký se s ním bavit, protože on nesnáší kritiku. On bere všechno jako kritiku. I zpětnou vazbu bere jako kritiku a strašně špatně to snáší. A já když jsem nad tím přemýšlel, proč tenhle mechanismus vůbec mám, měl jsem, tak jsem došel k téhle věci, kterou vám tady dneska pozdílím. Je to silná věc, sleduj to video až do konce a možná tady dostaneš i tip na knížku, která ti může hodně pomoct, pokud jsi třeba nastávající maminka, anebo máš prostě malý děti. Malý, myslím tím třeba do 3 let. Tak. Jak já jsem na tady to přišel, na tady ten mechanismus? Já jsem fakt nesnášel kritiku. Kdykoliv mi moje přítelkyně něco říkala, tak já jsem prostě hned se bránil nebo útočil. A teď zrovna včera jsem se bavil s kamarádem a já mu říkám, jako my jsme si to teď všechno vyříkali, jaký jsem byl, jak jsem se choval a tak dále. A já mu říkám, hele, proč mi to neřekl předtím už jako kámoš, hele, nechováš se hezky ke svým dětem, nechováš se hezky ke svý ženě, proč mi to nikdy neřekl? A on říká, ty vole, s tebou se nedalo bavit, to se to prostě nešlo, ty bys to nepřijmul. Říkám, dobrý, chápu. Když jsem to říkal svojí přítelkyni, říkám, sakra, hele, proč, jak si to se mnou vydržela 5 let a neřekla si mi to, že se chovám takhle? To stejně mi odpověděla. Prostě s tebou se nedalo bavit, kdykoliv jsem ti něco chtěla říct, jako zpětnou vazbu, hned si na mě útočil nebo se bránil. To znamená, že fakt jako nějaká zpětná vazba, kritika, prostě ne, nechci to slyšet, prostě ne. Tak a já když jsem teď nad tím jako přemýšlel, jak tenhle mechanismus vzniká, proč to takhle máme, proč vůbec se takhle chováme, proč nás to tak bolí, ta kritika. A jo, někdy to jsem to viděl i dřív ve videích, že prostě jsem natočil nějaký video a měl jsem tam 10 pozitivních komentářů a jeden, který se mnou nesouhlasil a hned jsem cítil nějakou takovou naštvanost, prostě takovou proč, jo. A teď už jsem na to přišel. Já když jsem byl dítě, cvak, dítě, já jsem si teď přemýšlel, co mě strašně motivovalo, co mi dávalo hodně energii v tom dětství, v těch teenagerovských letech. A víte, co to bylo? Že jsem byl chtěnej. Že mě někdo chtěl, že mě chtěli holky. A já si pamatuju, já mám mžik někdy z 5. třídy, když jsem na chodbě, převlíkám si přezůvky a přijde za mnou spolužák a říká mi, Hanka tě chce. A říkám, co? Nejhezčí holka ze třídy. A on, no, ona chce s tebou chodit. A říkám, a jak jsem to tam jako rozdejchával na té chodbě, říkám, ty vole, ona mě chce. Jo. Potom samozřejmě, když jsem byl starší, když za mnou chodili takhle, ona chce s tebou chodit, ona tě chce. Mně jenom stačilo. Když jsem chodil po třídě, po škole, když jsem třeba 8. a věděl jsem, že mě tam prostě chtějí ty holky, třeba ze 7. nebo jsem byl 9. a že mě tam chtěli, nebo jsem pak dělal atletiku, tak mě jenom stačilo. Ten pocit, já jsem se s těma holkama třeba ani nebavil, ale věděl jsem jenom, že mě chtějí. Ten pocit, že mě chtějí. Tak, cvak. A teď, přítelkyně čte teď knížku o dětech, o miminkách, co cítí miminko, jak správně vychovat děti a tak dále. A ona tak se mnou sdílí a teď ona mi říká, že plod, teď čte takovou jednu knížku, já vám ji doporučím určitě, pokud chcete, a jste nastávající rodiči, rodičové. A ona mi říká, že to dítě, už v 6. měsíci, když je vlastně 6 měsíců, prostě ten plod v bříšku, 6 měsíců starý, mladý, tak vnímá už všechny pocity té mámy. To znamená, to dítě cítí, jak se cítí ta máma. Jestli máma je v pořádku, jestli máma cítí bezpečí, jestli máma se cítí milovaně. To stejně to dítě cítí, jak se ten manžel chová, ten přítel, jestli ten přítel chce to dítě, jestli ten přítel miluje tu matku, to všechno to dítě vnímá, jo, a je propojený s tou matkou. To znamená, pokud ta matka cítí, já to dítě nechci, ale ty, já tady mám kariéru, práci, já nechci to dítě, už tam to dítě může cítit pocit, nechceme tě, jo, nejsi tady přijatej. Cvak, dítě se narodí a je tam, teď. Všichni víme, jak je těžký žít s narcistou. Já mám zkratku na narcistu, pokud nevíte, kdo je narcista, tak je to způsob chování. Narcista, N jako nevypočitatelný.
To znamená, že jedná podle nálady. Prostě chodíte kolem něho po špičkách a nevíte, jestli dneska má dobrou nebo špatnou náladu. Nevypočitatelný. A arrogantní. Prostě je arrogantní na vás, na ostatní a tak dále. R, rigidní. To znamená, že je zatvrdlej v tom, co říká, čemu věří, tak to prostě je, přesto vlak nejede a budu vás přesvědčovat, že to tak není. Jo? Že to, co vy říkáte, je špatně. I jako cynický, prostě necitlivej, bezohlednej, jo? I jako ignorant, ignoruje vaše pocity, vaše potřeby, vaše touhy, prostě ignoruje vás jako člověka. No, s jako sebestřednej, hlavně myslí na sebe, já, jenom já, prostě to, co já, jak to vnímám já, jo, to je narcis. A vy víte sami, že mít takového člověka a žít s takovým člověkem, třeba když je to váš partner nebo šéf v práci nebo kamarád, je to těžký prostě s ním komunikovat něco, on má vždycky pravdu, jo, nesnese kritiku, bude vás přesvědčovat o těch svých názorech, teď záleží, jakou má náladu, prostě je to těžký. A teď si představte, že to dítě se narodí takovým rodičům, třeba takový matce. Tak to dítě to má prostě těžký v tom životě, že jo? Tak. A to dítě dneska už se ví, že to, co potřebuje dítě, nejsou fakt komínky, prádla a vyžehlit, uvařit, vyprát a tady ty věci. Ale co potřebuje dítě cítit, je přijetí. Seš tady vítanej a máme tě rádi. Jo? Tohle dítě potřebuje cítit. Dítě potřebuje se cítit bezpečně. No a teď ta matka, pokud ona je narcistická, to znamená, že je chladná, nemá empatii s tím dítětem, nemá soucit s tím dítětem, prostě furt mu říká, že je něco špatně, dokonce ho ponižuje. Jo, když dítě něco udělá špatně, tak mu nadává na něho, že on je takovej, on je, a tvoje maminka už tě nemá ráda, dávám od tebe ruce pryč. No tak to dítě se cítí nechtěně a kritiku vnímá jako nemáte mě rádi, nejsem chtěnej a prostě milovaný. Jo? Tady už by to mohlo se cvaknout. Tohle to dítě cítí od té matky nebo třeba od toho táty, když udělá chybu. Jo? Jestli to chcete dělat jinak, jste rodiče, tak vy můžete tomu dítěti říct, hele, tady jsi udělal chybu a ta chyba, kterou jsi udělal, ten výsledek toho se mi nelíbí, není to hezký, jo? Ale to ještě neznamená, že tě nemáme rádi. Tebe máme pořád rádi, ale tady to prostě, ten výsledek, to se nehodí. To znamená, že to dítě má automaticky jako zdravý průběh toho, že kritika je v pohodě. Aha, to je jenom zpětná vazba. To znamená, že já nejsem špatný člověk, že pořád jsem tady v té rodině přijímaný, že mě pořád máte rádi, nedáváte ode mě ruce pryč a jsem pořád váš syn. A jenom jsem udělal chybu a to je fajn, ta chyba se dá napravit. To je ten zdravý způsob chování a pokud se takhle rodiče chovají takhle k tomu dítěti, tak pak to dítě vyroste jako zdravý a je to v pohodě, nemá problém s kritikou, se zpětnou vazbou, prostě je to OK, jo? Ale pokud je to dítě neustále ponižováno, že je špatný, že nic neumí, blablabla, ještě tam je nepřijatý, jo? A cítí tenhle pocit, tak je možný, že cvak, že v dospělosti nebude umět jednat s kritikou, bude mít kritiku spojenou s tím, že bolí to, píchá mě to, protože mě nemáte rádi, nejsem tady milovaný, nejsem tady přijatý. Jo? A já bych chtěl, aby tohle video bylo jenom 10 minut, takže máme minutu. Já vám řeknu, co mě pomohlo tady s tím, jak s tím tady s tím pracovat v rychlosti. Mě pomohlo pracovat s tím, že když jsem rozpoznal tenhle mechanismus, že se cítím jako uražený, odmítnutý, uzavřený, kdykoliv mi třeba přítelkyně něco řekla, tak já jsem vzal polštář a jsem si uvědomil, že to je moje malé dítě vnitřní. Malý Josífek je teď zraněný a potřebuje mít pocit, že tady je někdo s ním. Takže já jsem vzal polštář, malý Josífek a říkám, Josífku, je všechno v pořádku, mám tě rád, jsem tady s tebou, přijímám tě, nejseš na to sám. Najednou jsem cítil těma slovama, jak se to uvolňuje. A jak se cítím jako v pohodě, víc v klidu, jo? A hlavně je to, že já jsem se tím naučil, protože jsem to nedostal, tak jsem se naučil, jak to dávat druhým. A teď už s tím nemám problém, jo? Takže to je ta síla. Přátelé, 10 minut, to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Ještě víc, ale neřeknu víc. To asi v dalších videích, napište mi do komentáří.
do komentáře, co si o tom myslíte a buďte na sebe laskaví. Čau.